Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu se opět znovu podíváme a otevřeme téma britský metka. Bavíme se o 9-kovém centiákovi a samozřejmě 4202 hash králích, tancích, který díky tomu, že mají právě tady tu munici, o který bude v podstatě tady, nebo což bude hlavní topik tadyhle toho videa, tak dělají hrozně moc. V 8 dvojce teďka v posledním peči ty tanky dostaly navíc buff, jak už pravděpodobně všichni víte, oba dostali 10 km za hodinu maximálku a jsou ještě lepší než předtím. Díky tomu, že máte lepší pohyblivost, tak o to líp se vám používají právě heše. Což jsou v podstatě pro... Kdyby tady náhodou byl někdo, kdo by prostě nevěděl, jaký je rozdíl mezi hešema a hečkama. Heše jsou prémiová munice, jsou to hečka, které mají obrovskou pene a hečkový damage. V podstatě díky tomu vám právě tady ty dva tanky nabízí naprosto unikátní gameplay toho, že pokud si na to věříte, můžete vyměnit lepší pene za menší pene a mnohem lepší alfu. Oba tady ty tanky mají samozřejmě i heat dělo, který ale absolutně nedoporučuji používat. Ty tanky jsou od těch hešů, který mají 210 mm pene a 440 alfu. Což je naprosto šílen, hlavně u té desítky. Pokud střílíte heše s tou desítkou, tak se vaše DPM dostane přes 4000, což je něco naprosto neskutečného, plus váš maximální roll na heši na metku je 550, což hlavně na té desítce, na tank, který prostě nabíjí něco málo přes 6 sekund, je šíleně obrovská alfa. A v tomto videu si ukážeme dvě velice povedené bitvy, jednu s 9-kovým cetiánkem, jednu s 10-kovým fávem. Obě tady ty bitvy jsou z úterního streamu, který byl velmi povedený, ještě jednou vám za něj děkuju, kdyby tady náhodou byl někdo, kdo neví, tak streamuju. Teďka ne úplně každý den, ale pravidelně tady u mě na YouTube, takže určitě odebírejte kanál a zapněte si zvoneček, ať vám vždycky přijde notifikace, kdykoliv zapnu stream a můžete se na takovýhle bitvy třeba podívat i live. Pokud byste chtěli tyhle ty bitvy vidět, tak si stačí proklikat právě, jak říkám, ten úterní stream, tam uvidíte to, jak jsem ty bitvy hrál naživo, jak jsem to komentoval naživo, jaký byly moje myšlenkové pochody. A tady v tom videu si ty dvě bitvy rozebereme trošku detailněji. První bitva je s 9-kovým centiákem, teda na Plzni. To jsem zjistil, že je velmi zajímavá mapa právě pro centa a hashfávu. Z jednoduchého důvodu. Ta mapa je velmi otevřená a strašně snadno se vám povede, že prostě potkáte nějaký tank do boku. Samozřejmě nemusíte ty tanky potkat jenom do boku, ty heše jsou natolik silný, že jste schopni spoustu tanků párat i ze předu, ať už do vany, metka, klidně na upper plate, spoustu tanků jste schopni párat hešema i do weak spotů, což je taky velice silný. No a ještě já jsem se rozjel tady na ten levej flank z toho jižního spawnu, což je takovýhle krásný kopcovitý terén. Díky tomu, že Centurion má 10 stupňů deprese a Hulldown, který je takový, jakože sem tam to nějakou ránu odrazí, je každopádně hrozně důležitý hrát Centuriona v Hulldownu, tak jsem se rozhodl hrát právě tady ten flank. Velmi často se mi stává na této mapě, že celý enemy tým jede jednou stranou a buď se stane to, co se děje teďka, to znamená, že uplyne minuta bitvy a enemákům se nespodne ani jeden tank, a nebo prostě narazím já na ten lemming train těch enemáků a prostě mě přejedou a jsem do minuty v garáži. Tohle byl teda ten první scénář a vlastně první oběť, kterou jsem tady našel, byl ten Grill. Grill nemá vložku, což je pro mě úplně super, protože já ho tady můžu hashovat. Tahle ta rána probila, takže tadyhle blindshot hashem a ten Grill vystřelil. To znamená, že já teďka Mám jistotu, že mě nezabije, nabil jsem si adrenalin, ať prostě je ten output toho damage ještě rychlejší a teďka si to Grilla dopnu. Takže pokud se nepletu, tak jsem tomu Grillovi až na jednu ránu sebral full HPčka. No a díky tomu, že mám tady tu pozici, která není vůbec špatná, je tady skvělý hulldown, za který se můžu zajet, a zároveň tím, že je ta mapa fakt velká a otevřená, tak tady mám teďka krásné rány na tu 5-7 Heavenu. Bohužel tady dvě rány nějak úplně si nenašly cíl, ale 5-7 Hevena udělala chybu a ukázala mi bok věže. Bohužel, pak se podíval zpátky, takže já jsem ten hash neprobil, byl to fail hash, takže tady určitě chybka, mohl jsem a měl jsem spíš střílet CR-ko. Každopádně tady teďka vidíte přesně ten ridgeline fight, kde já mám tady značnou výhodu. Ta 500 Heavena teďka nabíjí, to znamená, že co já bych měl udělat, já bych ji měl teďka najet na bok a rozhešovat ji. Tamhle jsem zahlídl 9kovýho Jocha, bohužel jsem na něj neměl ránu a ta bitva jako je v to úterý, kdy jsem hrál tady ty bitvy obě, který dneska uvidíte, tak jsem měl jeden z nejhorších týmů, který jsem měl fakt extrémně dlouho. Za asi 31 bitev nebo 33 bitev na tom streamu, kdy jsem měl průměr nějak 3300, tak jsem měl 40 winrate. Nebo 41% winrate. Strašný to bylo, takže tato bitva nebyla výjimkou, můj tým pochtípal úplně všude, na všech frontách. A tím pádem ta bitva je na mě. Já jsem tady našel tu 500 Hevinu do boku, s tím, že jeho reakční doba byla hrozně dlouhá. Tady jsem prostě potřeboval dát ránu, nemám čas, mají hrozně tanků a potřebuji se tý 500 Heviny zbavit, co nejrychleji to jde. Takže jsem s ní tradenul ránu za ránu a ten Grill jí zabil, což bylo super. Když se na to podíváme, Petna mají na jednu ránu hashem, případně na dvě rány CR-kem, pokud bych si nehighrollnul, na což nejde spolíhat. T30 na ránu, s tím, že potom ještě mají, a teďka to, s tím, že mají IS-7 na ránu a Horinu na dvě. S tím, že na tu Horinu si musím dát pozor, protože týpek je z R3 a což jako automaticky znamená, že to nebude jako úplná lopata. Takže v tuhle chvíli já zůstávám 1v4, protože ten Grill umřel. Enemák capuje, je to pravděpodobně ten Joch, protože Petn vypadal, že je někde tady a sedmička s tou Horinou byly vlevo. No a já teďka čekám. Já čekám a vidíte, že mám nabitej hash, protože já potřebuju toho Petna zabít na jednu ránu. Tady jsem opatrně kouknul, jestli tam nebude ta Horina, nebyla tady a pořád si hlídám tadyhle tuhletu stranu. Vidím, že se tam rozbila zítka a já díky tomu, že mám nabitej ten hash, tak se mi povedlo trefit toho Petna nad pásy a zabít si ho. Takže z 1v4 situace jako pomalinku srovnávám na 1v3. Tak, co teď? Tamhle se objevil devítkový Joch, který, jak vidíme po této ráně, má trojranku. Takže dobrý, to je užitečná informace. Najíždí na mě tady Horina. Bouncuje mě, což bylo obrovský štěstí, bouncujeme goldovým APčkem, já bych tou Horinou, tak třeba dám Alt F4, nebo bych vyhodil takhle iPad z okna, protože jako kdybych bouncnul goldem z Horiny, devítkovýho centa, to je, já nechápu kam mě trefil, že mě mohl bouncnout s takovou obrovitánskou pene. No, reálně nevím, prostě nevím, absolutně nechápu. Každopádně mi to zachránilo ještě nějaký hápka, ale v tady té situaci jsem na tom fakt hrozně špatně, protože když se na tom podíváme, takhle nějak z trošku dálky, tak tady na mě ze zad najíždí IS-7, tady ze předu Horina a nevím, kde je ten devítkový Joch. Každopádně, teďka vím, kde je devítkový Joch. Teďka jsem dostal ránu od té sedmičky, OK, unlucky, Joch do mě bouncuje, teda jo, bouncuje jednu ránu a ta Horina mi ji bohužel vrátila. To znamená, že já jsem tady pořád nezabil žádný tank, teďka jsem si konečně zabil tu IS-7, což mi hodně pomohlo v této situaci. A teďka já, co musím udělat, musím si zabít nějak tu Horinu, toho Joha, nebo taková byla moje myšlenka toho Joha potom nějak už outplaynu. Horina mě misnula a já vím, že mi na něj vychází reload, takže já jsem si toho pojistil tadyhle ranou do vršku engine decku. To znamená, že z 1v4 situace srovnávám na 1v1, Problém je, že Joch má 3 ranku, to znamená má 3 pokusy na to mě zabít. A má 1300 hápek, což je, kdybych střílel heše, i tak minimálně 3 rány. S tím, že já jsem na ránu. A tadyhle jsem udělal obrovskou chybu. Ten Joch se otočil, já jsem mu ještě stihl dát ten hash, ale mě tak nějak nedošlo, že jako asi to nestihnu úplně jako tudy má jako odjet. Co jsem mohl zkusit, měl jsem, já teďka budu couvat, měl jsem se asi otočit a zkusit to odjet dopředu, nebo jsem bych to asi taky nestihl. To znamená, že já jsem se tady dostal do fakt jako bezvýchodní situace, kdy já jsem prostě nestihl odjet. Možná jsem se měl schovat za tu IS-7 a zahrát to nějak trošku líp, každopádně bohužel tady tu bitvu umírám, ale přesto to byla jako fakt krásná bitva, minimálně výsledkově. Ten damage není zas tak závratný, ale bylo to MK při prohře, válečník high caliber Red Revolver za 5 kg. A Nicholsonova medaile, což je medaile, která jde získat jenom s metkem a podmínka pro její získání je, musíte zabít 4 tanky o úroveň vyšší, to znamená, že já jsem zabil 4 desítky. Což jako těch medailí nemám moc, takže za to jsem byl rád. 1522 base expu, enemy Horina hrála dobře, jejich 7 relativně taky, ten Patton docela taky, což se o mém týmu rozhodně teda říct nedá. Toliko k efektivitě. Nějaký rány tam byly neproměněný, možná by to s tou hrou něco udělalo, možná ne, to už se teďka nedozvíme. Každopádně tohleto by byla bitva s centem. Názorná ukázka výhody hešů bylo to, že jsem mohl rychle rozbít toho grilla na začátku, pak rozbít tu 5-7 heavinu do boku a ten killshot na toho Petna mi taky v podstatě zajistili jenom ty heše, takže nádherná ukázka centa. Jenom tak prohodím, kdyby někoho zajímalo vybavení na těch tankách, tak tady je máte, stačí si pozastavit videjko. Druhá bitva, na kterou se dneska podíváme, tak byla zahraná ten stejný stream, jenom o něco díl, je to na slepý koleji a tato bitva ukáže zároveň strašnou sílu toho 10kového fáva, strašnou sílu těch hešů a jak strašně rychle s tímhletím tankem skáče damage nahoru, ale taky tady uvidíte to, jak vás dokáže neskutečně potopit to, že prostě nemáte goldy s větší penetrací a musíte se vystačit s CR-kama. A ne vždycky ty CR-ka stačí. A tadyhle v té bitvě potom uvidíte jako docela jako heartbreak, kdy já prostě díky tomu, že mám jenom CR-ka, tak tu bitvu prohraju. Ale doporučuju to dokoukat do konce, protože ta bitva bude fakt zajímavá a myslím si, že když odkoukáte ten gameplay tady z této bitvy na této mapě, tak můžete mít opravdu slušný hry. Občas se stane, že když jedete slepou kolej a jedete tenhle ten medium flank, tak tady prostě nic nepotkáte, což znamená, za prvý, vy teďka jezdíte s tím fávem prostě 60, to znamená, že se sem do toho růžku dostanete velice rychle, to znamená, můžete tady v netbalkách krásně chytit nějaký TDčko, který takhle třeba čupí, anebo dá tady třeba nástřel nějakých tanků, který hrajou normálně klasicky na midu. No a už mám teda vlastně úplně jednoduše 11 damage na 3 rány. Zkoušel jsem tady kopulku toho prasete, bohužel jsem ho netrefil, ale náš se o něj postaral, trošku overkillnul ještě a mreknul to prase, takže to bylo takový efektní spíš. A já tady můžu teďka úplně v klidu hrát v růžku. A teďka tady přijde malinko taková jako neúplně záživná část, kdy já prostě díky tomu, v jaký pozici jsem a díky tomu, kde hrajou enemy tanky a díky tomu, že mám heše, tak já si tady nafarmím docela hodně úplně free damage, jenom díky tomu, že enemy heavy hrajou. A tím, no, tohle je přesně to, o čem jsem mluvil na začátku videa. Vy máte 10kový metko, který nabíjí 6,4 sekundy a jste schopný dát 550 damage na ránu. A nespočetněkrát, když teďka hrajete ten tank, se vám stane, že dáte prostě třeba vykřičník a další ránou dáte třeba dalších 520. A v podstatě, no, k tomu jako nejde jako co víc říct, prostě je to naprosto absurdní v kombinaci s tou pohyblivostí teďka. Takže já už teďka mám 3200 damage, zatím prohráváme a s tím Johem jsme jim teďka agresivně pušli bázi. E4 mi dala failhečko, což bylo docela štěstí a já jsem tady našel toho Jocha. S tím, že jsem mu dal hash úplně za free a teďka jenom čekám, jestli píkne. Píkne? Píkne mi. Takže tady mám zadarmo kill. Bohužel ta E4 tady hraje docela dobře, protože já ji nemám jak counterovat. On když mě píkne, já nemám úplně dobrou pené, abych ho probil, můžu zkusit CR-ku na kopulku, ale to není úplně jistý. Zároveň tady je ten kran, takže když mě píkne ta E4, já nemůžu spadnout dolů, kdyby mě najel ten kran, já nemůžu couvat. Nejsem v úplně dobrý pozici. Každopádně já jsem tady tu bitvu chtěl být jako hodně agresivní, protože právě je tady hrozně HPček ještě. A bavím se o tom kranovi. No, tady druhý vykřičník tuhletu hru za 550, takže to té bitvě samozřejmě taky pomůže a s adrenalinem 5,3 reload. A teďka uvidíte, jak se extrémně rychle ten Kranvagn rozpadne ze skoro full HPček. Ten kran měl doslova full HP. Teďka už má 614. A v tuto chvíli ten krán na mě jede, ta E4 mě píkuje a já jsem si teďka říkal, OK, teďka musím se rozjet a zabít toho krana, protože ta E4 na mě nebude mít pravděpodobně ránu a já díky tomu, že mám bufflou maximálku, tak můžu sjet z toho kopce, zabít ho a dostat se třeba semka za ten ridgeline. Což byl přesně můj plán a uvidíme, jak teda dopadne jeho provedení. Dávám vykřičníček, tentokrát CR-kem, měl jsem štěstí na vykřičníky tady tu bitvu a dopínám toho krana, aniž by mi on cokoliv udělal. Tady jsem měl trošku štěstí, bouncela mě ta IS-4 a vidíte, že už mám 6500 damage. A tadyhle nastane ten problém. Bouncnul jsem E4 a já jsem tady doufal, že na mě ta IS-4 prostě najede, já mu dám jednu ránu na tom ridgelineu a pak si ho obtočím. Povedlo se mi tady ještě dát jednu ránu té E4 a tadyhle pojďme se teďka podívat, co se tady stane. Mají IS-4 na dvě rány pro mě, ať už CR-kem anebo hešem, E4 na ránu, jejich Fav je taky na ránu, ale nevím, kde je. A ta čtyřka se na mě rozjela. Já mu dávám jeden hash a tadyhle jsem udělal chybu, tadyhle jsem udělal největší chybu tohohle replaye. A já jsem zvyklý, když broluju metka, teda když s metkem broluju heaviny, tak, nebo takhle. Problém byl, že tady to je prostě do kopce. A já jsem si říkal, no, já nevím, jestli mám dostatečný výkon motoru, abych tu IS-4 objel. To znamená, že můj plán byl takovej, že se teďka zastavím a zkusím ho takhle obtočit. Co se bohužel nestalo, já tu IS-4 prostě neprobiju. Mohl jsem zkusit střílet někam semka do boku té věže, ale to jsem nestihl tam zamířit, než se on otočil a on se točí správně. Na záda mi ještě najelo to hešfávo. Ta IS-4 mi dává ránu a já tady prostě nebudu schopnej přejet ten kopec. A bohužel tady teda umírám s damage counterem 7300 bezmála. Což je hrozná škoda, tu bitvu jsem docela jako neúplně pěkně zahodil a šlo to vyhrát. Každopádně pojďme se podívat tady na pašáka v E4, který, já jsem tam doslova fajtil sám 3 tanky a on si tady stojí, chilluje, kouká a takže tak. Takže v této bitvě bylo ukázáno jako fakt šíleně obrovský potenciál, co ten stroj má, ale zároveň obrovská nevýhoda, když se dostanete přesně, jako jsem se dostal já na konci, do situace, kdy vám nestačí penetrace na nějakou heavinu. A tato bitva jako měla fakt jako víceméně všechno, jako ukázala úplně všechny stránky toho tanku. Každopádně bohužel teda prohra, ale 7300 damage, takže jako rozhodně velmi hezká hra. Byla to první třída, což mě trošičku, jako jsem si řekl, OK, mohlo to být MKO, ale tak who cares. Válečník, mám tady kempra, protože jsem tam z toho hrušku snipil ty heviny hešema, takže prostě hashtag Xero kempí s metkem, klasicky, takhle tým. To je pak těžký. Takže řekněme, že se tým úplně příliš nepřičinil. Toliko k efektivitě, tady ta efektivita byla už o dost hezčí, mám tady ještě 1800 damage, to znamená 9000 combined damage, takže já si myslím, že fakt jako hezká hra. A naprosto ultimátní devastující fávo. Tohleto teda k britským metkům. Já doufám, že jste si tady z toho videjka něco případně trošičku odnesli, protože jde o to, že Cent i Heš Favo jsou dost těžký tanky na hraní s těma hešovýma dělama. A já jsem se právě reaguju těma tematickýma videama na ty Brity, na komentáře a zprávy těch z vás, který mi psali, ať už před patchem nebo po patchi 8.2, jestli bych vám nějak nemohl pomoct, jak hrát právě tady ty tanky, že vám moc nejdou, že chcete nějaký tips and tricks, takže tady to máte a ještě můžete čekat jedno dodatečný videjko, který vám ale už, pokud jste někdy doteď pochybovali, že je tenhle ten stroj jakkoliv šíleně dobrý, tak vyjde ještě jedno krátký dodatečný video právě k té 10, kde udělám takovou jako tlustou čáru za mým tvrzením, že tenhle stroj není vybalancovaný v pořádku. Takže tak, já vám děkuju, pokud se vůbec někdo dokoukal, tady to skoro už 22 minut dlouhý video a moc krát vám za to děkuju, pokud se vám video líbilo, určitě hoďte palec nahoru, napište mi do komentáře, samozřejmě pokud jste to koukli celý, a co si vy myslíte o právě 10kovém fávu a 9kovém centovi. A rozhodně můžeme rozjet v komentáři nějakou diskuzi o tom, jestli jsou tyhle ty tanky teďka v pořádku, nebo ne. Cen si myslím, že je balanced, Favo nevím. To je můj názor, dejte mi vědět váš. That's it. Nezapomeňte hodit palec nahoru na tohleto video, odebírat pokud ještě neodebíráte, zakliknout zvoneček a podívat se do popisu videa pro všechny potřebné odkazy, jako je náš komunitní Discord, můj Xero Instagram a samozřejmě Godlike a touchgear, což jsou moje návleky na prsty pro hraní na dotykových displejích, takže rozhodně můžete čeknout, jestli trpíte problémama, že se vám potí prsty. Tak jo, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím se mějte. Ahoj.